Ahoj, já jsem Suzy a vítám vás u mého dalšího videa. Jak už jste se mohli z názvu dozvědět, tak se bude jednat o nostalgické video. Bude se to týkat především jakoby hraných seriálů, na které jsem koukala jako malá, takže doufám, že si to video užijete a pojďme na to. Na pomoc jsem si tady vzala mého Méďu, protože mi přijde, že když se navracím do dětských let, tak se mi vybaví jako první plyšový Méďa a bude tady toho součástí, takže čau. Jako první seriál tady mám OC, což jako, já nevím, jestli většina lidí v dnešní době zná, ale je to taková, řekněme, telenovela pro mladé. Dost podobná třeba Superdrbně nebo nějakému Pretty Little Liars a podobně. Takže to jsem hodně žrala a na to jsem se hodně koukala. A fakt mě to bavilo a už ani jako nevím, ani si nepamatuju pořádně ty herce, ale přišlo mi to jako strašně dramatický a napínavý a zajímavý a všechny ty intriky a tady ty věci. A přitom jsem na to koukala asi ve 12 nebo v 10, možná i v 8. Takže zajímavý. Dalším seriálem, který tady mám, je Kobra 11. Určitě všichni známe seriál Kobru 11. Simíra Gerchána a všechny jeho parťáky, Toma a Bena a další. A můj kamarád ještě, se kterým tady bydlím na vesnici, tak ještě když jsme byli malí, tak jsme si právě hráli na Kobru 11. My jsme tady před domem měli takový velký ořech a na něm se dalo tak jako dobře hrát, protože my jsme si udělali takovou jako helikoptéru z toho a jeden byl Simír a Gerchán, já jsem byla samozřejmě Simír, protože Simír je nesmrtelný a nejlepší a prostě přežije úplně všechno. Tak jsme si na to hrávali a byla to strašně super hra. Nebyli jsme teda dálniční policie, byli jsme vrtulníková policie. Dalším mým takovým hraným seriálem byly Lenson a spol. Já vím, že tady ten seriál je hrozně špatně hodnocený na ČSFD, ale v té době se mi strašně líbilo. Oni ho dávali většinou mezi 12 a 1 hodinou odpoledne ve všední den. A většinou jsem se na to koukala, když jsem byla nemocná, takže když jsem byla nemocná, vůbec to nebyl pro mě trest, protože dávali nejoblíbenější seriály. Takže já jsem se koukala na Lensona spol. A ten seriál spočíval jakoby v tom, že ten Lenson měl takovou kancelář s dvěma páry tajných agentů nebo tajných takových oček soukromých, které si lidi najímali proto, aby třeba odhalili nevěru svého manžela nebo nějakého podvodníka ve své firmě a tak. A vždycky to bylo strašně zajímavé a napínavý sledovat, jak se tam odhalila nějaká strašná intrika a drama a tak. A mě to prostě strašně fascinovalo a bylo to v té době úplně srdcová záležitost. Dalšími takovými dvěma seriály, které tady mám, byly Ženatý se závazky a Krok za krokem. Každý si určitě z každého svého seriálu vybaví nějakou charakteristickou postavu, jako ze Ženatý se závazky třeba El Bunda, jako kdo nezná Ella Bundu, anebo Krok za krokem Codyho a ten jeho charakteristický smích, to je prostě bomba. A tady ty seriály dávaly většinou, když jsem se vracela ze školy, takže většinou, co jsem udělala, bylo, že jsem hodila tašku do kouta za platelku a koukala na Ženatý se závazky. A určitě mi dejte vědět, jestli jste se na to taky koukali a jestli vás to taky tak bavilo. Pak přišel teda ještě Disney Channel. V dnešní době už je to Disney Channel. Já jsem ještě zaregistrovala Jetix, potom se to přejmenovalo, myslím, na Minimax nebo na něco podobného a potom to byl Disney Channel. Nějak jako nevím úplně to, jak se to v průběhu let měnilo, ale dospěla jsem do toho, že tomu budu říkat Disney Channel. A dávali tam seriál Hannu Montanu. Ježíš Maria, která holka se jako malá nedívala na Hannu Montanu? Ano, jako možná můžu být jako mezi jedinýma, ale jakože víte co, Hanna Montana prostě. Ne, že bych se v ní zhlídla, jakože by se mi líbila, jako že by to byl můj nějaký idol, nebo že bych potřebovala mít její plakáty úplně všude. To ne. Ale líbily se mně prostě ty její hlášky, to, že to bylo ze středoškolského nebo ze základkovského života a že tam měli prostě takový ten svůj humor a bylo to strašně vtipný a mně se to v té době hrozně líbilo. Dalším seriálem, který měli vlastně na Disney Channel, bylo Zack a Cody, nebo Sladký život Zacka a Codyho. A to bylo taky takový zajímavý, to byl Hotel Hilton a dělali tam prostě všechny možný kraviny, protože to byli malí pubertáci a většinou provedli nějaký průšvih a pak se to tam řešilo a bylo to takový jako srandovní a taky takový zábavný, prostě pro mladý děcka. Dalším takovým seriálem, který tam byl ještě vysílaný, byli Kouzelníci z Waverly. A samozřejmě, kdo by neměl rád Kouzelníky z Waverly, když tam hrála Selena Gomez, že jo? Nebo já teda můžu říct za sebe, že Selena Gomez se mi líbí, protože je takovým svým způsobem pořád svá a v tom seriálu měla takovou individuální roli takového toho rebela, který většinou něco pokazí a pak to všichni ostatní musí řešit. A to se mi líbilo, takže svým způsobem to byl taky super seriál. Přesouváme se do oddělení kriminálek, kam patří teda dvě kriminálky, na které jsem jako malá koukala. Ano, já jsem jako malá koukala na kriminálky. A mezi ně patřily Odložené případy a Kriminálka Miami.
Odložené případy prostě jsou kapitolou samou pro sebe, protože tam jako se vždycky vyřešila jakoby nějaká daleko dávná minulost v toho případu a bylo to strašně zvláštní, že vlastně po tolika letech se to vlastně vyřešilo, jo. A líbily se mi takové ty průstřihy, kdy tam někdo prošel, ten člověk se změnil na tu postavu z té minulosti a pak prošel někdo a objevil se zase v té současnosti. Taky se vám to někdy tak strašně líbilo a babičce skončili telenovely a já jsem přišla, že se jdu koukat na kriminálky. No a pak tam teda byla kriminálka Miami, kterou jsem fakt jako zbožňovala, ta se mi jako líbila, no Horácio prostě, kdo by neměl rád Horácia prostě. A takovej kapo a brejličky vždycky. Já vím, to nemluvím ten zvuk jako jo, ale představím si, že to moje mňančení bylo to. Beru tady ty seriály tak trošku na přeskáčku a možná už se o nich nebudu tady rozkecávat, protože nevím, jak dlouhý tady to video bude. Takže vezmu to teďka trošku rychlejš. Dívala jsem se na Mistra Bína. Nevím, jestli se to dá považovat za seriál, anebo za nějaký jako průstřih nějakých krátkých sérií. Já vůbec nevím, jak to pojmenovat. Každopádně se mi to hrozně líbilo a moc ráda jsem se na to dívala. A prostě, kdo by neměl rád člověka, který dokázal celý svět rozesmát bez toho, aniž by řekl jediné slovo. Potom ty české seriály, co jsem měla ráda, tak byla Arabella. Mně se líbily ty česká kouzla, prostě, že otočila prstínkem a stalo se kouzlo. Nebo Pana Taua jsem měla ráda a on taky prostě poklepal si na klobouk, nějak to tak přejel a stalo se prostě kouzlo. A to jsou taková jednoduchá kouzla, žádný avarakedabra a už skrutě. Ale normálně jenom zaklepu nebo otočím a stane se kouzlo. Potom se přesunu asi do takové sféry, já nevím, jak to nazvat, Lovec krokodýlů. Líbilo se mi to, protože bylo to dobrodružný a bylo to vždycky strašně napínavý, jak on k němu šel a ten úplně ho registroval a takový obohacující to bylo. A ještě tady z té sféry se mi líbil příběh Surikat, nebo takové to vyprávění o těch surikatách, jak tam byly ty kmeny a tak a oni se potkávali a žili tam a co vlastně dělali a kdo s kým se měl rád a tak. A bylo to takový moc hezký, jakože líbily se mi ty surikaty a surikaty jsou prostě vůbec celkově rozpomněny. I když vypadají, jako kdyby si dali po každý kofein, že lítají jako pretky prostě úplně namidlený, ale takový seriál, který mě ještě taky se líbil, byl, měl myslím jenom jednu sérii a jmenoval se Let 29. Hrál tam Corbin Bleu, který hrál v High School Musical takovýho toho s tím afrem. Tak ten tam hrál. Bylo to prostě o partičce děcek, která ztroskotala s letadlem prostě na nějakém ostrově, opuštěném ostrově a nevěděli, jak se tam mají dostat a jak dát vědět někomu, že tam jsou a že potřebují pomoc a zachránit. A mělo to myslím jednu sérii a nebylo to ani moc dlouhý, ale líbilo se mi to. Předposlední seriál nebo takové příběhy, které tady mám, jsou Čarodějnice školou povinné. Oni to dávali jako součást ještě nějakého toho pořadu, jak tam bylo to You a Hele a něco takového, Studio Kamarád se to myslím jmenovalo potom, já už nevím. Ale to se mi hrozně líbilo. Čarodějnice školou povinné. Vždycky tam byla prostě taková ta holka, která vždycky něco podělala, nebo na kterou někdo něco svedl a pak se to strašně řešilo. Byly to čarodějnice. Na koštěti lítali na koštěti a měli ty hábity. No a poslední seriál, který jsem si tu nechala jako nakonec, abyste mě mohli všichni jako naposledy ukamenovat, je Ordinace v růžové zahradě. Ano, já vím, prostě Ordinace v růžové zahradě je největší slátanina, pardon, největší slátanina, kterou jsem viděla. Teďka se mi už nelíbí, ale jako malá, vy byste nevěřili, co byl pro mě trest, když jsem se nemohla dívat na Ordinaci. Mě mohli zakázat chodit ven, mohli mi zakázat jít na počítač, mohli mi zakázat všecko prostě. Ale zakázat mi Ordinaci, to bylo to nejhorší. Takže já jsem prostě seděla třeba za dveřma a brečela jsem, že se nemůžu koukat na Ordinaci. Jako, až tak jsem to brala vážně. Teďka už se na to nedívám, ani bych to nestíhala a ani mi to už nebaví nějak, takže jako omlouvám se, jestli jsem někoho nařkla, že jako je to super seriál, ale mně se to teda nelíbí. Tady tímhle bych asi teda ukončila moje video o nostalgických seriálech z dětství, hraných seriálech z dětství. Pokud máte nějaký tip nebo prostě na co jste se koukali vy jako mladí, tak mi to určitě napište do komentářů nebo dejte mi vědět, jestli se v nějakých seriálech shodujeme a jestli si taky nějaké pamatujete. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak jo, mějte se moc hezky a čoko!